Toto je vzpomínka pro tebe, bracho. Seděl jsem v parku, svou minulostí se probíral. Hodně jsem vzpomínal na všechno to, co jsi mi dal. Vzpomněl jsem si na nás dva, jak jsme se měli skvěle. Bral jsem tě, kámo, za svého nejlepšího přítele. Byli jsme spolu na jednom molu, mířili spolu, bracho, nahoru i dolů. Vzpomínáš si na ty časy, kdy se patřili nám. Byli jsme jedna ruka, já to nezapomínám. Každý svůj den jsem prožíval s tebou. Nedá se zapomenout na osudy nás obou. Každý den spolu, nerozdělilo nás nic. Vždycky jsme si ve všem, oba dva vyšli vstříc. Nerozdělitelná dvojka, bracho, jen ty a já. Nikdy jsme se nenudili, byla pořád zabava. S tebou jsem neznal starost a ani smutek. Už jen to, že se mnou byl ten nejlepší skutek. Každý den, bracho, pořád jen my dva, naše příběhy, na které se nezapomíná. S tebou jsem se pořád smál a nikdy nenudil, nikdy jsem se nebál a starosti zahodil. Jenže potom přišlo něco, co bylo špatně, něco, co mi tě mohlo vzít. A nenávratně našli ti, bracho, nějaký blbý nádor. Jak se to mohlo stát, kdo na to měl právo? Začal jsem mít strach a začal jsem se bát o tebe, bracho, o to, co se může stát. Vzpomínám si na to, co jsi mi naposledy říkal. Říkal jsi mi, že se vrátíš a abych čekal. Zapomenu. Vracím se ze vzpomínek zpátky do reality. Sedím sám na lavice, už nejsi tu ty, už nejsi tady, ani nebudeš, já vím to. Slzy v očích mám, bracho, je mi to líto. Vím, že bys to nechtěl, abych brečel, abych klečel. Každý večer modlil se za tebe. Já vím, bracho, že ses dostal